Viktor Farkas, průvodce nevysvětlitelnými jevy. Druhá část. Bizarní domácí duchové. Doktorka Michelle Klérová z britské Sheffieldské společnosti pro psychický výzkum zkoumala jednu takovou událost mimořádně zevrubně. Hlavní roli v ní sehrála žena na prahu čtyřicítky. Doktorka Clérova ji ve své zprávě označuje jen jako Mrs. B. Tato žena žila se svými pěti dětmi a dvěma dospělými příbuznými ve vlastním domě v anglickém hrabství Jižní Yorkshire. V době zkoumaných událostí na tom nebyla zrovna psychicky nejlépe. Po druhém rozvodu, tentokrát s násilnickým manželem, který se musel podrobit psychiatrické léčbě, nebyla právě v duševní pohodě. Spíše naopak. Všech osm zpřízněných osob se v roce 1979 nastěhovalo do domu, ve kterém se hned následujícího roku začaly odehrávat podivné věci. Na podlaze se objevovaly stále nové louže, někdy představovaly skutečná jezírka. Běžnou příčinu, jako třeba závadu na vodovodním potrubí, nikdo nikdy neobjevil. Nejbizarnější z těchto vodních úkazů byl výskyt deště v obývacím pokoji. Voda se prostě zhmotnila ve vzduchu a padala od stropu na podlahu. I jinak to v domě vypadalo jako ve strašidelném zámku. Nevysvětlitelný hluk připomínající padající kameny, rány, výbuchy, skřípot, vrzání a celá symfonie dalších zvuků. To vše se rozléhalo celým domem dnem i nocí. Rozumí se samo sebou, že jejich původce nikdo nenašel. Pak se objevily nepříjemné zápachy, jako od pachových bomb nebo skažených vajec. Rodinný pes se choval stále podivněji, cenil zuby a se zježenou srstí a svrčením nebo sípavým dýcháním upřeně zíral do prázdných koutů. Občas hledl ke stropu a někdy se zdráhal vejít do určitých místností. Domem se míhaly jakési stínové tvary bez hmatatelné podstaty. Rušili televizní vysílání, rádio a gramofon se samočinně zapínaly a vypínali a předměty všech možných velikostí, lec které i velmi těžké, se samovolně pohybovaly sem a tam. Tento výčet nám stačí. Nechceme se zaplétat do houštiny vzájemně se překrývajících úkazů a proto zatím s aktivitami domovních duchů skončíme. Na tomto místě už o nich nebudeme mluvit. To též platí pro parapsychologické aspekty, které se v posledních uvedených případech dají rozeznat. Z důsledky a výstřelky lidských i zvířecích superschopností, které se vyskytují prakticky všude, se vyrovnáváme v dalších příbězích kapitoly očarované předměty o duševnělé věci. Základní otázka, které se stále chceme podívat na zoubek, zní Pohrávají si s námi záhadné síly? Samozřejmě jsme v pokušení místně vázané průsaky vody i vodní záplavy, které jakoby pronásledovaly jednoho člověka či skupinu lidí, přiřadit k rozdílným kategoriím. Tady máme co činit se zvláštnostmi a bizarními rejdy místního druhu, jako třeba v mimořádně zkoušené západní Virginii, jinde zase s individuálním trýzněním. Ale kde je psáno, že takové nebo makové zařazení je nezbytné, nutné? Třeba máme co do činění s rozmanitými jevovými formami jedné a téže síly, možná s něčím úplně jiným. Vždyť se jedná o nevysvětlitelný jev a to je vždycky živná půda pro překvapení. Voda a oheň dvě strany téže mince. Badatelé cítí poměrně často potřebu nově definovat celý komplex fenoménů, Respektive aspoň přeskupit jeho jednotlivé komponenty. U paranormálních jevů to vyvolává mimořádnou frustraci, protože jejich systematické zaznamenání od stolu je mnohem obtížnější než například klasifikace bezocasých mloků. Tváří v tvář takovému novému hodnocení se ocitáme i teď. Jisté aspekty naprosto neočekávaně posouvají jinak v celku uspořádaný a téměř všeobecně známý jev do blízkosti záhadných výronů vody. Paralely jsou ohromující. I když bychom je nejspíše označili opačným znaménkem, jde totiž o podobnosti mezi vodou a ohněm, tedy o možnou souvislost mezi výrony vody a spontánním samovznícením SHC. Čili takzvaným pekelným ohněm. SHC bylo dosud posuzováno jako proces vázaný na osobu, který záhadným způsobem spaluje živého člověka a téměř vždycky ho odvádí ze života do smrti. Tento výklad byl pokládán za dostatečně prokázaný, potvrzovaly ho pitvy zcela nebo části zuhelnatělých nebo štíků i bezprostřední svědecké výpovědi. Jedné jsme se dočkali ku příkladu od lékaře B.H. Hartwella, který se v lese u Ayeru ve státu Massachusetts pokoušel poskytnout první pomoc ženě svíjející se v plamenech, vycházejících z jejich ramen. Existují dokonce i výpovědi obdobně postižených osob. Patří k ním například profesor matematiky z univerzity v Nashville v Tennessee – jménem James Hamilton, který vlastoručně uhasil oheň, který mu z nenadání splál na levé noze. Písemnými záznamy jsou doloženy stovky případů tohoto jevu. Všechny se podle všeho vyznačují společnou základní strukturou, postižené osoby se těší více či méně pevnému zdraví, ale v následujícím okamžiku je stráví žhnoucí plameny pocházející z jejich těla. Na první poslech bychom usoudili, že už jenom tato skutečnost a průvodní okolnosti jsou dostatečně mysteriózní. Žár, který se přitom vyskytuje, je mnohonásobně silnější než nám známý běžný oheň, ohnisko je dokonale koncentrováno a čas hoření je neuvěřitelně krátký. Na četných spálených tělech se zachovalo nedotčené oblečení. V bezprostředním okolí osob postižených SHC se nevznítily ani velmi hořlavé materiály, ačkoliv k tomu, aby takhle ohořilo lidské tělo nebo se rozstavilo autosklo, je zapotřebí mnohem více než tisíce stupňů Celsia. V několika případech totiž spálení cestující seděli v odpočinkové pozici naprosto překvapeně v zuhelnatělých vozidlech. Nikdo se neodvážil ani odhadnout, Jaká extrémní teplota tu působila, přesněji řečeno, byla udržována v příslušném ohraničení. Skupinové samovznícení a další faktory spochybňují teorie o vznícení tělesných plynů i tzv. knotový efekt, který byl v roce 1999 bombasticky vyhlášen jako vyřešení této hádanky. Zmíněná teorie spočívá v tom, že se občas v neboštících znítí tělesný tuk, aniž přitom v jejich blízkosti něco hoří. Tento proces je ale možný jen za extrémně omezených podmínek, takže teorie knotu se pro většinu našich případů nedá použít. Zprávy, novinové články, vyšetřovací spisy a další záznamy z minulosti můžeme jistě spochybňovat. U fotografické dokumentace, kterou máme u případu spontánního samovznícení k dispozici, to dost dobře není možné. Existují nesčetné fotografie, na nich se dá rozpoznat lidské tělo, jež se od určité části bez viditelného přechodu rozpadlo v popel. Vidíme končetiny, které jakoby byly od těla odděleny lejzem, trčí z hromádek popela nebo leží vedle spálených ohnisek, jež vypadají, jako by je někdo vytvořil obrovským autogenem. Takových podivností by se našlo víc než dost. Je to ale děsivé panoptikum, které zásluhou nevysvětlitelnosti nabývá rozměru nekonečné hrůzy. Spopelnit lidské tělo totiž není nic lehkého. Jak se můžete dočíst v odborné literatuře, Musí se v krematoriích velmi dlouho, často i hodiny, udržovat teplota kolem 1400 stupňů Celsia, aby byla mrtvola dokonale spálena. Občas je k úplnému spopelnění zapotřebí dodatečného rozmělnění na prach, obvykle drcením a mletím. Pohřební zřízenci a soudní znalci uvádějí, že lidské kosti zůstávají při teplotě nad 11 stupňů C 8 hodin i déle naprosto neporušené. Při spontánním samovznícení tedy musí působit při nejmenším teploty dosahované ve vysoké peci, jejíž zdroj pro nás ovšem zůstává záhadou. Nesmírný žár vyskytující se při samovznícení demonstruje za mnohé obdobné příklady, Případ 40-letého Leona Iveliho z arcy ve Francii, který byl 17. června 1971 nalezen ve svém osobním autě, schořelý na popel. Okna jeho vozu se rozstavila. To by rozhodně nespůsobilo 700 až 800 stupňů Celsia, které se běžně vyskytují při požáru auta. Aby se začalo tavit sklo, je zapotřebí mnohem více než dvojnásobku této teploty. Člověka to skoro svádí uvěřit, že samovznícení zase až tak mysteriózní být nemůže. Vždyť přece obilná sila a stohy sena také často hoří, a to v důsledku vysoké teploty při fermentaci, k níž může dojít vlivem vlhkosti obilí nebo sena. Na celém světě se tu a tam znítí uhelné sloje, a velmi dlouho hoří. Totež dokáže uhelný prach a ptačí trus. Mnohé požáry kostelů se zřejmě dají vysvětlit samouznicením ptačího trusu, který se během dlouhých staletí nahromadil pod střechami. Známe i tzv. hořící útesy u Weimuntu v anglickém Hapsí Dorse, které se v 19. století staly opravdovou turistickou atrakcí. Silná vrstva uhlí 2,5 metru pod zemí byla důvodem pravidelného samovolného vzplanutí hořících útesů, které se zde v pravidelných odstupech vyskytovaly zhruba 6 desetiletí. Plameny často plápolaly i několik let. Právě naše přesné znalosti o fenoménu samovznícení v rostlinné i nerostné říši nám odhalují naprostou odlišnost a jinečnost samoznícení lidského těla. Zde se nedá vůbec nic vysvětlit rozpoznatelnými příčinami. Neexistuje žádný nám známý protějšek k těmto požárům v přírodě a je doprovázející jevy se doslova vysmívají fyzikálním zákonům a lékařským poznatkům. Pokud se části těla zachovají, je jejich stav naprosto neobvyklý. Lepky obětí se smršťují, což není pro smrt ohněm typické. Soudní znalec, antropolog a odborník na spontánní samovnícení, dr. Wilton Grogman, k tomu poznamenal: Dosud nikdy jsem neviděl lepku, která by se působením žáru smršťovala. Spíš se nadouvají nebo se rozpadnou na malé kousky. Neznám jedinou výjimku. A není to jen doktor Krogman, kdo za nevysvětlitelnou záhadu pokládá i úplnou absenci zápachu vznikajícího při hoření. Občas se postižení nešťastníci mění v planoucí ohnivé sloupy. Oběti SHC se jednotlivě ve dvojicích nebo i ve skupinách mění v popel. Nikdo nemá nejmenší tušení, Jaký zdroj síly v nás může vyvolat takové energetické erupce? Ezoterické úvahy o neskrotných energiích v čakách nebo abstraktně vědecké hypotézy o vákuové energii, pojem teoretické fyziky, která se koncentruje před lidskou epifízu, takzvanou šišinku, ponechám bez komentáře. SHC je i tak bizarní víc než dost. Kdo se o tomto fenoménu chce informovat podrobněji, může tak učinit v mé knize nové nevysvětlitelné fenomény. Podívejme se raději na jednu ze zmíněných paralel mezi ohněm a vodou, totiž na individuální rys úkazu. Jak jsem už uvedl, přitahují na sebe mnozí lidé záplavu vody, případně jsou vodou pro následování. Úplně stejné je to i u záhadných splanutí. Podobně jako u vody existuje i v případě ohně nekonečný seznam případů. Bez zjevného důvodu vypukají v přítomnosti určitých lidí nepředstavitelně absurdní požáry od obrovského ohnivého inferna až po malé plamínky v zásuvkách stolu. V takových případech se většinou volají na pomoc požárníci, a tak máme dostatek svědeckých výpovědí a vyšetřovacích protokolů. Ve směs však vyznívají hodně bezradně. Mluví se o ohních, které se objevily ve skříníkách, ba i mezi knižním obalem a samotnou knihou, za tapetami, v pevných stěnách a na jiných nemožných místech, v uvozovkách nemožných místech. Společné mají to, že se prakticky nedají uhasit. Občas dochází přímo k epidemiím jejich výskytu, které nutí statečné požárníky k tomu, aby jeden a tentýž dům navštívili třeba třikrát za sebou. Nikdy se nepodařilo určit příčinu požáru. Všichni tazatelé se museli spokojit jen s vyčíslením četných zvláštností, mezi něž náleží extrémní žár, Vzpomínáte na SHC? Nečekané splanutí nejrozmanitějších objektů, včetně domácích zvířat, a stejně nenadále splanutí plamenů, jakmile se to, co bylo ohněm postiženo, ocitlo venku ve volném prostoru, pokud to bylo možné vynést. Ale pozor! Zdá se, že sice lecos nasvědčuje teoreticky možnému příbuzenství mezi ohnivými a vodními epidemiemi, nic však nenasvědčuje na spojení mezi fenomény vztahující se k určitému místu nebo určité osobě. Naopak to, co jsme si dosud řekli, vypovídá spíše o jakési hranici mezi lidmi, kteří jsou náchylní vůči ohni nebo naopak zpříznění s vodou. A uvedenými úkazy, jež nejsou vázány na člověka, nýbež na místo. Pokud bychom však chtěli dovolit velkou souvislost ve smyslu nadpisu této kapitoly, museli by existovat případy spojující oba živly. Nejlepší by byl oheň odnikud, který postihuje lidi stejně jako déšť odnikud, jen s mnohem horšími následky. Řečeno stručně a jasně, SHC by muselo být anonymní silou, která není vázána na člověka, Nýbež si ho jen občas bere na mušku. Pekelný oheň v novém světle. K tomuto konstatování vám přidám jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Ta dobrá zní. Nejspíš v sobě nenosíme neviditelnou zápalnou nálož, která za určitých podmínek splane. A špatná? Může to postihnout kohokoliv z nás. Při spontánním samovznícení by klidně mohlo jít o útok zvenčí, ať už od jakéhokoliv původce. Fakta sice zůstávají v rámci záhady tajemstvím, ale nesporně existují. Musíme je jen vynést na denní světlo. A o to se teď pokusíme. Jednoho únorového dopoledne roku 1985 scházela studentka Jacqueline Fitzsimonová po kurzu vaření s přáteli po schodišti Halton College ve Vidne v anglickém hrabství Cheshire. Pozorovalo ji vícero lidí, když se nad ramenem sedmnáctileté dívky objevilo ve vzduchu podivné světlo. Kleslo Jacqueline na rameno. Dívka hlasitě vykřikla a najednou ji zahalili plameny. Student chemie John Foy a jeho kolega Neil Gargan oheň uhasili. Příliš pozdě. Jacqueline zanedlouho v nemocnici zemřela. Začalo vyšetřování. Výsledek byl nulový. Následující pokusy o vysvětlení se nedají označit jinak, než jako bezmocné či trapné. Byla vyslovena domněnka, že Jacqueline se vzněla už při kuchařském kurzu od plamínku plynového sporáku, ale oheň se naplno rozhořel až na schodišti. Tato nesmyslná představa navíc pokulhává v tom, že sporák prokazatelně nebyl zapnutý. K mimořádně tvrdohlavým a zatvrzelým stoupencům této teorie patřil především chemik Philip Jones. Zahořkle, Avšak bez sebemenšího úspěchu se snažil zrekonstruovat průběh nešťastné události. Podle jeho představ se to však nemohlo odehrát, protože dostatečně doutnající a posléze hnoucí bunda by neunikla pozornosti své nositelky ani kolem jdoucích. Jones s vynaložením všech svých schopností dokázal, aby bunda, kterou měl obět na sobě, začala doutnat. Poté chtěl zesíleným síleným přívodem vzduchu dosáhnout toho, aby splála. Stejně dobře se mohl pokoušet zapálit pochodeň mokrým hadrem. Nakonec rezignoval, stejně jako předním ním policejní experti, soudní znalci v požární oblasti, chemikové ze soudní laboratoře, British Home Office i věhlacný Shirley Institute v Manchesteru. Nešťastná studentka ovšem nebyla jediným případem, kdy SHC jednoznačně udeřilo zvenčí. Vzplanutí při tanci Phyllis Newcombová byla veselá a optimistická mladá žena ve věku 22 let. Vášnivě ráda tančila, a právě při tanci 27. srpna 1938 v lidmi nabité Shields for Sheer Hall v anglickém hrabství Essex zastihl strašlivý osud. Před očima jejího zoufalého snoubence Henryho McOslanda a dalších očitých svědků jí ze šatů vyšlehly modré plameny. Během několika minut, v níž přihlížející bezmocně pobíhali sem a tam a křičeli hrůzou, proměnili mladou ženu v zuhel na tělo mrtvolu. Pouze její snoubenec se pokoušel na třrozený oheň uhasit holýma rukama, čímž si způsobil těžké popáleniny. Ani odborný požární zásah by s těmito pekelnými plameny nic nepořídil. Navzdory všem hrůzným faktům úřední ohledávač mrtvol prohlásil, že filisiny šaty se vzněly od cigarety. Ponechme stranou, že hořící šaty, pokud nejsou zrovna nasáklé benzínem, petrolejem nebo podobnou hořlavinou, nemohou člověku přivodit stav, který by mohl nastat pouze ve spalovacím prostoru pece. Cigaretová teorie však není udržitelná ani z mnoha dalších důvodů. Zoufalý otec nebo dívky se nespokojil s oficiálním konejšením. Vyzval ohledavače mrtvol, aby takové šaty, které měla na sobě Phyllis, zapálil cigaretou. Zřízenci se to nepodařilo ani po mnoha pokusech. Neustále narážíme na případy SHC, v níž smrtící účinky přivodili hořící kusy oděvu, matrace nebo jiné předměty. Něco takového zní téměř normálně, ale normální to rozhodně není. Rozdíl mezi zmíněnými událostmi a tragickým usnutím s cigaretou je propastný. Pro spontánní vznícení nebo samovznícení je i zde příznačné abnormální ohraničení požáru. Splanuší noční košile dokáže, že z její nositelky je zuhel mrtvola, ale jinak v jejím okolí nezhoří vůbec nic. Kdyby se nejednalo o tragický případ, Nedala by se smrti udušením 79-leté paní Ellen Stejersové ze Stone Lane Show v anglickém hrabství Berkshire upřít jistá směšnost. Stará dáma, kterou všichni pokládali za hypochondrickou neurotičku, se přes veškerá varování odávala slastnému kouření v posteli. Proto v podstatě nikoho neudivilo, že zemřela na otravu kouřem ve vlastní ložnici. Nikdo však nevysvětlil, proč oheň doslova pozřel jen její postel, přičemž se ona sama udusila, ale jinak nespůsobil sebe menší škodu. Podivnější požár snad už ani nemůže existovat. Skeptikové se přesto nechtějí zcela vzdát teorie, že SHC představuje vzácné spojení sebedestruktivní touhy a paranormálních schopností, vyvolané zřetězením mimořádných okolností. Lpění na takové hypotéze je pochopitelné. Dokonce bychom to byli totiž my sami, kdo by byl strůjcem vlastního neštěstí. To je přece jen méně hrůzné než představa o vnější moci nebo přírodní síle, která postihuje noční prádlo, ložní povlečení nebo lidské tělo, celku nebo z části, superžavými plameny, v podstatě kdykoliv se jí zlíbí. Samovznícení po smrti Přesto se musíme s myšlenkou na tuto neznámou sílu smířit, ať chceme, nebo nechceme. Nic jiného nám totiž nedovolí ještě děsivější kategorie SHC, která se definitivně vymyká jakémukoli pokusu o vysvětlení, to jest opožděnému samovznícení. Konkrétně jde o posmrtné samovznícení. Je to tak absurdní proces, že ho noviny San Francisco Chronicle zařadili mezi deset nejbizarnějších událostí roku 1973. 7. prosince uvedeného roku se totiž 50-letá paní Betty Setlovová v Hokiamu ve státě Washington obětí nehody. Mrtvou ženu uložili v Kolmenově márnici. 10. prosince bylo vyhlášeno, že tam z ničeho nic začalo hořet. Ohromení požárníků nebralo konce, když zjistili, že dým vystupuje z rakve, která však není ohniskem požáru. Oheň nepochybně propukl přímo v těle paní Setlové a spola strávil její posmrtné ostatky. Nepoškozená zůstala jen část od boků dolů. Horní část těla se proměnila v popel. Nezapomeňte, stalo se tak tři dny po ženině smrti. Richard Barnes, šéf policie v Hokiamu, vedl vyšetřování, které nikam nevedlo. Úmyslné založení požáru bylo nutné vyloučit stejně jako každou jinou přirozenou příčinu. Zatvrzelý vyšetřovatel poslal ohořelou rakev do laboratoří federální policie ve Washingtonu. Bylo známo, že tam si dokážou poradit i s těmi nejzáhadnějšími případy. Je ovšem ve hvězdách, zda si poradili i s tímto. Podobně jako u dalších případů spontánního samovnícení je zjevné, že americké úřady se snaží vše vyřešit urputným mlčením. Buď se ostýchají přiznat, že o jevu SHC prostě a jednoduše nic neví, nebo jsou jejich objevy natolik výbušné, že je nelze zpřístupnit veřejnosti. Skutečností zůstává, že policejní šéf Barnes ani jeho nástupci nebyli od té doby nikdy ochotni podat k této záležitosti jakýkoliv komentář. Americkému magazínu Pursuit, který se zabývá nevysvětlitelný fenomény, se přes četné opakované dotazy nepodařilo od oficiálních míst vylákat žádnou reakci na podivnou kremaci paní Setlové. Toto spontánní samovznícení, k němuž došlo až po smrti, není samozřejmě jediné. Stejný úkaz posmrtného SHC, jemuž byla dosud věnována jen malá pozornost, by mohl představovat další indicí, svědčící ve prospěch hypotézy o zásahu neznámých sil. Byla to natolik groteskní událost, že zdvižený ukazovák nemohl nabít významu konkrétního varování, se kterým je obvykle spojován. Záhadné vyzařování V neděli 13. prosince 1959 zemřel ve své garáži v Pontiaku v americkém státě Michigan 30-letý autosvářeč Billy Peterson. Podle oficiální zprávy šlo o sebevraždu. Úřední zpráva se však vyznačovala určitými rozpory. Donald McCandles, patolog General Hospital Pontiacu, konstatoval smrt v důsledku otravy kysličníkem uhelnatým. Pro zástupce soudního ohledače mrtvol doktora Johna Mára to byla jasná nehoda, zatímco policejní detektiv Robert Vachal nejprve posuzoval případ jako vraždu a potom sebevraždu. Náčelník požární jednotky James White prohlásil, že Peterson byl po smrti doslova sežehnut extrémním žárem. Oficiální stanovisko nakonec znělo smrt v důsledku nehody. Současně okresní státní návladní George Taylor prohlásil: Tento případ jsme ještě neuzavřeli. Podle všeho to platí dodnes. Není nic zvláštního na tom, že ve zmatku vyvolané tímto záhadným úmrtím, jehož řešení se každý i po dlouhých letech snaží vyhnout, zůstaly stranou pozornosti některé důležité detaily. Co se tedy ve skutečnosti stalo a s čím si máme spojit onen abstraktní zdvižený ukazovák, neli s upozorněním na vliv od jednot? Když poručík Richard Luxon vnikl s kolegy požárníky do Petersonovy garáže, o níž mu bylo nahlášeno, že z ní vychází kous, naskytl se mu hrůzný, ale nikoli neznámý obrázek. Na sedadle za řidičem se nacházel neboštík udušený výfukovými plyny běžícího motoru, které přiváděla do vozu hadice. Prostě klasická sebevražda. Neobvyklé však byly popáleniny na sebevrahově těle. Žádné plameny v interiéru neobjevily, avšak některé části sedadel bez rozpoznatelné příčiny dýmaly. V nemocnici byl při pitvě zjišťován rozsah popálenin. Byl opravdu značný. Velká část povrchu těla a obličej byly seškvažené. Levá paže musela být vystavena působení natolik extrémního žáru, že se kůže na ní uvolnila a stočila směrem dolů. Petersonovo tělesné ochlupení však nevykazovalo sebe menší stopy po vlivu ohně. Ještě podivnější byl fakt, že jeho oblečení, včetně spodního prádla, bylo naprosto nepoškozené. Policie vycházela z toho, že jde o vraždu. Noviny The Detroit Free Press ohlašovaly 14. prosince palcovými titulky Smrt po strašlivém mučení. Proti této hypotéze protestovali vyšetřující lékaři. Oběť, jak nezvratně zjistili, Rozhodně nemohla být slečena, podrobena ohnivému útrpnému právu a pak zase pečlivě oblečena. Kromě toho by bylo naprosto nemožné pálit Petersonovi tělo tak, aby se to nedotklo ani chloubku jeho tělesného porostu. Rozhodující varování však představuje detail, k němuž se všichni zachovali víc než macešsky. V tehdejším zmatku nikdo moc neřešil nespornou skutečnost – že popáleniny na Petersonově těle jednoznačně vykazují příznaky radioaktivního záření. Novinář Paul Falk poukázal v několika článcích na tento významný aspekt, ale vzbudil tím pozornost jen u stoupenců UFO. Reakce odborné veřejnosti, která by na SHC ze všeho nejradši zase zapomněla, se rovnal nule. U tohoto bodu skončíme i my. Všechno, co by přesahovalo uvedené úvahy, by byly jen neudržitelné spekulace. Je nesporné, že existuje spontánní samovznícení. Může být projevem záhadného sebedestrukčního potenciálu, který v nás dřímá, ale může jít i o útok zvenčí. Použijeme-li přísně vědecká kritéria – Měli bychom dát přednost vnějšímu vlivu, protože četná fakta mluví proti tezi o ohni samovolně propukajícím zevnitř. Mezi těmito skutečnostmi představuje výskyt radioaktivity mimořádný aspekt, protože naše tělo ji ani při sebe lepší vůli vyprodukovat nedokáže. Pokud se vám uvedené indicie zdají nedostačující na to, abyste mohli vyloučit biologický fenomén, Připomínám četné bezvýsledné pokusy, jimiž se vědci pokoušeli biologickou povahu SHC prokázat. Od té doby, co bylo spontánní samovznícení zdokumentováno, kolísá akademická věda mezi snahou celou v záležitost umlčet nebo jí rozumně vysvětlit. Snahy o objasnění však vždy vedly k nesmírně zvláštním pokusům a ještě podivnějším závěrečným tezím. Oblíbené vysvětlení bylo svého času založeno na předpokladu, že těla opilců jsou natolik prosáklá alkoholem, až mají sklon vznítit. Prostě mělo jít o takový spravedlivý test z nebes pro opilce, spustlíky a podobné zhýralce. Ačkoliv tato představa se v 19. století výrazně podílela na rozmachu abstinenského hnutí, nemůžeme jí pro vysvětlení SHC přiznat sebe menší oprávnění. Patří spíše do říše legend, a to do kategorie, v níž se kromě jiného dovídáme, že onánie vede ke slabomyslnosti, neduživosti, úbytku kostního morku a tak podobně. Ale dost bylo pověr. Věnujme se nyní vážným pokusům o objasnění tohoto jevu. V desátém čísle časopisu New Orleanský lékařský a chirurgický deník z dubna 1894 se k této problematice vyjádřil lékař dr. Adrian Hava v příspěvku s obsáhlým názvem Takzvané spontánní samovznícení nebo zvýšená nehořlavost lidského těla, včetně experimentů. Zastával názor, že těla savců, k nímž konec konců patří i homo sapiens, zřejmě akumulují kysličník uhelnatý, CO, který se kolem nás běžně vyskytuje. To při větší koncentraci tohoto plynu může občas vést k samovznícení. Aby svou teorii dokázal, vystavil králíky a kohouty působení atmosféry s vysokým podílem CO. A hle, ti nebozí pokusní tvorové opravdu vzplanuli. Trvalo to ovšem 169 dní, než králičí hemoglobin uložil do tkání dostatečné množství kysličníku uhelnatého. Kohouti museli být tímto plynem zaplavování dokonce dlouhých 8 měsíců, než byli připraveni sami od sebe se vznítit. Výsledkem tohoto děsivého experimentu, který dokonale zapadá do řady ještě dnes tak samozřejmých bestiálních pokusů se zvířaty, ovšem nebyly hromádky popela typické SHC, nýbež zdechly na zvířete po vcelku normálním uhoření. Tento výzkum provedený v 19. století vyvrací neustále znovu opakovanou hypotézu, že sebevrazi, kteří jako Billy Peterson vdechují výfukové splodiny, obohacují svůj krevní oběh kysličníkem uhelnatým, až dojde ke vzplanutí. Průměrný člověk, který váží mnohokrát víc než kohout, by na to ovšem potřeboval mnohokrát víc času garáži nasycené CO by musel strávit několik let. A dokonce i po této době by se stal jen běžnou obětí požáru. Když to nejde vysvětlit takhle, musí to jít jinak. Napadlo zřejmě profesora doktora Davida Gia z Lícu, jakmile se o pokusech svého kolegy doktora Hejvy dozvěděl. Od té doby co byl doktor Guy jako mladý soudní lékař v listopadu 1963 povolán v lícu k jednomu případu SHC, se už tohoto mystéria nezbavil. Tehdy plameny nikoli pozemského původu téměř bez zbytku pozřeli po starší ženu. Z hromádky popela, která ještě před několika hodinami byla živým tělem, vyčnívala pouze ženina pravá noha. V blízkosti ohniska požáru se nacházela spousta hořlavého materiálu. Oheň se však ani nedotkl, ačkoliv v místnosti nepochybně musela působit teplota přes 1000 stupňů Celsia. Řečeno stručně a jasně. Šlo o úplně normální, v uvozovkách normální případ spontánního samovznícení. Pro mladého lékaře to ovšem představovalo událost, na kterou už nikdy nedokázal zapomenout. Zaměstnávala ho dlouhé roky, až to nakonec nevydržel, pustil se do experimentování. Protože doktor G. měl o SHC hluboké vědomosti, pokusil se vyvolat spontánní samovznícení v laboratorních podmínkách, aby tak prokázal jeho přirozené příčiny. Přitom si nepočínal o nic méně zarputile, než výše zmíněný chemik Jones při své snaze určit bundu Jacqueline Fitzsimonové jako potenciální ložisko požáru, ale byl stejně neúspěšný. Doktor G. vytvořil z lidského tělesného tuku svíci dlouhou 24 cm, obalil ji lidskou kůží, tu překryl látkou, a tento děsivý výrobek nakonec zapálil bunsenovým kahanem. Přesněji řečeno, pokusil se ho zapálit, protože tuk začal hořet až po minutovém vystavení přímému ohni. Tato lidská svíce potřebovala více než hodinu na to, aby shořela. Zůstalo po ní velké množství lepkavých sazí. Laboratoř se proměnila v páchnoucí udírnu. Místo, kde došlo ke spontánnímu samovznícení, se tento výsledek nepodobal ani v nejmenším. Výsledek tohoto úděsného pokusu, při němž dle plápolala svíce z lidského tuku a kůže, vykazoval s případem SHC asi tolik podobnosti, jako porovnání výbuchu střelného prachu s ohnivým hřibem atomové bomby. Navzdory všem pokusům a snahám o vysvětlení, představuje spontánní samoznícení zneklidňující záhadu. Nikdo neví, kdo nebo co vytváří nevýslovně vysoké krátkodobé teploty a jak je dokáže koncentrovat a ohraničit. Obdobný otazník představují výběrová kritéria, podle nich se jednotlivé osoby, ale i dvojice či celé skupiny lidí mění v oběti SHC. K tomu všemu se jako špička záhady přidává zneklidňující poznatek, že tento jev nepředstavuje nechtěný skrytý talent živočišného druhu Homo sapiens, nýbrž něco úplně jiného. Z tohoto pohledu pak zdánlivě známé plamené mystérium vykazuje nečekané aspekty a implikace. Přestává být izolovaným fenoménem a mění se v kamínech skládačky velké, byť pro nás neviditelné mozaiky sil, které si s námi nehezky zahrávají. Popustme tedy zase jednou úzdu fantazii a vydejme se odvážně, nikoli však bezhlavě hledat možné souvislosti, o kterých dosud nikoho nenapadlo uvažovat. A hleďme, sotva se nadzvedla stavidla, začala se provázanost indicí zřetelně rýsovat. 3 ohnivé vidlice Anglický autor literatury faktu Michael Harrison se už dlouho zaobírá SHC a pokouší se nalézt společné rysy projevů tohoto úkazu, jeho obětí míst výskytu a různých jiných parametrů. Problematičnost takového počínání je očividná. Skutečné paralely a schody mohou být kvůli nedostatku informací zůstat neodhaleny a pseudozhody dokážou víc zmást než objasnit. Co si ku příklad máme myslet o tom, že písmeno S se u 21 případů SHC, k nímž došlo v Anglii od srpna 1971 do října 1975, vyskytuje jako první velké písmeno ve jméně oběti, například Seaton. Respektive lokality například Stone Lane, Somerset nebo Swan Hotel, upřímně řečeno nejspíš nic. Méně spekulativní je ovšem následující zhoda, která zaujala britského autora vědecko-fantastické literatury Erika Franka Rasla v roce 1939. Russell, narozený 1905, byl profesí inženýr a rád se zabýval nevysvětlitelnými fenomény, které zkoumal s vědeckou důkladností. Při svých výzkumech O napsal kromě jiného populárně naučnou knihu Velká světová tajemství, dospěl k přesvědčení, že země je obrovským experimentálním polem nebo skumavkou v laboratoři neviditelných sil. Erik Frank Krasl byl ostatně jediný, kdo dokázal přijít alespoň s vágní teorií o záhadě putujících rakví na Barbadosu. Tento tajúplný jev trval déle než století. A já jsem jej zevrubně popsal v knize Nové nevysvětlitelné fenomény. Rasl případy SHC katalogizoval a řadil i podle statistických hledisek. Narazil přitom na trojici mužů, kteří se stali obětí pekelného ohně téhož dne a ve stejném čase. 7. dubna 1938, pozdě odpoledne, v okruhu 340 mil. Raslovy stačil tento stupeň podivnosti k tomu, aby se případy ocitly v jeho pořadači. V předvečer druhé světové války však měl i jiné starosti a musel plnit důležitější úkoly. Byl příslušníkem Royal Air Force, tedy RAF, která se připravovala na den Orla očekávanou leteckou bitvu o Anglii. O téměř tři desetiletí později se americký novinář Michael McDougall probíral raslovými záznamy a právě tento případ ho fascinoval. Ve svém článku otištěném 13. března 1966 v Newark Sandy Star Ledger uvedl doslova: Vypadalo to, jako by jakási galaktická bytost nesmírných rozměrů udeřila do Země trojzubcem třemi ohnivými hroty pálícími pouze maso. Ať zní tato formulace sebe dramatičtěji, skutečné pozoruhodnosti, jich si nevšiml Russell ani McDougall nevystihuje. Zaujali teprve Michaela Harrisona a stojí za to, abychom se s nimi seznámili podrobněji. Takže... Zmíněného 7. dubna nám už známým způsobem zuhelnatili irský kormidelník lodi SS Ulrich John Greeley, řidič nákladního vozu George Turner a 18-letý holandský student Willem Lebruik. To znamená, že ani Greeleyho kormidelní místnosti ani v turnerově řidičské kabině ani v Brujkově osobním automobilu za jehož volantem zemřel, se nenašly stopy po požáru a nic se tam nevznítilo. Tři hroty oné ohnivé vidlice, abychom se přidrželi analogie vzešlé z McDougallovy fantazie, se zapíchly do následujících míst. Do moře, pak u Čestru v západní Anglii a do holandského pobřeží u Nimwegenu. Až na shodné datum se moc společných rysů zrovna vypozorovat nedá, že? Když si ale vezmete mapu Evropy a spojíte tři hroty ohnivé vidlice, dostanete rovnoramený trojúhelník. Trojúhelník při počtu tří bodů přirozeně nepředstavuje nic divného, pokud ovšem všechny tři lokality neleží na přímce. Ale když je rovnoramený... Zeměpisný aspekt těchto událostí však skrývá ještě další překvapení. Vzdálenost SS Ulrich obnášela v okamžiku Grýliho ohnivé smrti přesně 340 mil k silnici na okraji Chestru, kde stejným způsobem skonal Turner. A tyto koordináty jsou vzdáleny přesně 340 mil od místa v Nimwegenu, kde strašlivým plamenům ve svém nepoškozeném vozidle podlehl Willem Tenbruik. A přibudou ještě další záhady. Když neznámý úkaz udeřil, Greely stál u kormidla lodi SS Ulrich, Turner se nacházel s nákladním automobilem na předměstí Upton by Chester a mířil do vesnice Ulrichs, která je navíc Greelyho domovským přístavem. A Vilém ten Brujk právě výjížděl do Ubergenu poblíž Wegenu. Tato suchá fakta vyvolávají jednu otázku za druhou. Zastihla ohnivá zkáza nešťastníky proto, že se v určité chvíli nacházeli na vrcholu rovnorameného trojuhelníku, jehož odvěsny měřily přesně 340 mil. A jak do toho zapadá písmeno U, které tu straší mnohem přesvědčivěji než S, v seznamu 21 případů SHC. Pokud už jsme u podivných souvislostí, neměli bychom se možná zaleknout nejpodivnější a nejzáhadnější schody, existující nejspíš mezi spontánním samovznicením a strašlivým zohavováním živých tvorů. I těmito krvavými origiemi se zabýval už zmíněný Michael Harrison, možná kvůli odvozeným paralelám. V knize Zmizení se zmiňuje o případu krávy, která spadla z nebe. Přesněji řečeno, šlo o půl krávy. Třeba se tím může kruh uzavřít. Spontánní samovznícení a zohavování zvířat. Místo děje, Anglické hrabství Lincolnshire jak se dále ukáže jistým způsobem obdoba západní Virginie, pokud jde o výskyt různých fenoménů ve stejné oblasti. Je možné, že tyto nepochopitelné úkazy spolu souvisejí, ale třeba také ne. Raději hned na úvod zmíníme skutečnost, že i gravitace v tomto východoanglickém hrabství jiná než kdekoliv jinde na Zemi. Zrychlení při je tu nižší než 9,8 m za sekundu, takže konstanta, kterou známe z učební z fyziky, tady prostě neplatí. Lincolnshire je prostě jiný. Tato skutečnost byla často doložena, nikdy však zdůvodněna. Pokud se teď někdo táže, jestli i tento kus země trápí výskyt spontánního samovznícení, tomu budiš jednoznačně sděleno, že tomu tak je. Mimořádnou pozornost si zasluhuje především zdokumentovaný případ z ledna 1905, který se odehrál na farmě v Beanbrooku, vesničce mezi Markendresenem a New Waldheimem. Když farmář White onoho chladného lednového dne vstoupil do kuchyně své malé usedlosti, naskytl se mu hrůzostrašný pohled. Hospodyně tam stála v plamenech, v ruce ještě pořád držela koště, kterým zametala. V ohnivé záplavě se sesula na podlahu. White k ní přiskočil a pomocí pytlů se mu podařilo oheň uhasit. Mladá žena byla s popáleninami třetího stupně dopravena do nemocnice v městě Lout. Příčina požáru však zůstala neobjasněna. Oběť v kuchyni ani nemanipulovala s ohněm když byla nešťastnice schopna výslechu, trvala na tom, že se na ní z ničeho nic vznítily šaty. Závažnost jejího poranění byla v očividném rozporu s nepříliš ohořelými šaty, které byly zřejmě v zápětí po vzplanutí uhašeny. V interviu pro místní časopis k tomu případu White prohlásil, že neštěstí jen zřídka, kdy chodí samo. Oheň v kuchyni, jatka ve stáji, co bude následovat? Když se farmáře zeptali, co má touto poznámkou na mysli, uvedl, že jakýsi neviditelný a nepolapitelný zloduch mu od určité doby bestiálně a nevysvětlitelným způsobem masakruje slepice. Nešťastným nosnicím byla v několika případech vytržena z těla průdušnice a kdo si z nich stáhl přesně kruhovitě ohraničenou část kůže, a to od zadní části krku až ke hrudi. White a jeho lidé hlídali hejnodnem i nocí. Žádný vetřelec by jim rozhodně neunikl. Přesto při každé prohlídce stodoly objevili hned několik mrtvých slepic ve zmasakrovaném stavu. Původní počet 240 kusů se v době spontánního samovnícení hospodyně snížil na pouhou desetinu. Redaktor zaznamenávající tento rozhovor nenalezl mezi oběma podivnostmi žádnou souvislost. I my musíme být při svých domněnkách a vývodech dostatečně zdrženliví. Paralela, která se však vyskytla o několik desetiletí později, nás ovšem opravňuje k tomu, abychom jistou souvislost mohli předpokládat. Událost se odehrála v prosinci 1973. Že vám to zní nějak povědomně? No jistě, jen si vzpomeňte. 10. prosince 1973 se sami od sebe vznítili v rakvi posmrtné ostatky 50-leté Betty Satlovové, nalézající se tři dny po její smrti v Kolmenově Márnici v Hokiamu. SHC tehdy pohltilo polovinu nebožčina těla. Téměř současně propukla v celých Spojených státech amerických vlna tzv. zohavování dobytka, která trvá dodnes. Od samého počátku se ostatně neomezovala jen na skot. Úděsný jev postihoval stejně často koně a další užitková a domácí zvířata – ovce, kozy a nezapomeňme na slepice pana Vajta, ale i psy, srny a lamy. Nepolapitelný zvířecíček rozparovač, jak jsem ho nazval ve své knize, nevysvětlitelné fenomény, v níž jsem tento úkaz popsal ze všech možných hledisek, působí stejně neomezeně jako hrůzně. Nepřetržité hlídkování u takřka hermeticky uzavřených pastvin nikdy tomuto zohovování nezabránilo. Třeba, že dovnitř ani ven nemohlo proniknout nic většího než zajíc, Zvířecí rozparovač se tam zjevně dostal bez sebemenších potíží. Onen neidentifikovatelný fantom za sebou zanechává strašlivě zohavené mrtvoly zvířat a při pohledu na ně zvracejí i otrlí chlapy. Není se však čemu divit, protože nálezy vypadají, jako by neznámý šílený obr s pitevním nožem odpovídající velikosti operoval nebohé tvory v doprovodu nenasytného úpíra. Vyšetřování prokázala, že pozůstatky zvířecích trupů neobsahují ani kapku krve, a to též lze říci o mozku a mozkomíštní tekutině. Četné orgány nešťastných zvířat byly odstraněny s chirurgickou přesností. Genitálie, střeva, jazyk, kusy kůže a další části těla. Některé řezy byly vedeny přesně mezi buňkami, což pro současnou medicínu představuje naprosto nepředstavitelný výkon. Na místech činu se nikdy nedochovaly žádné stopy, dokonce ani po napadnutí prachového sněhu – Nikde nebyla objevena ani kapka krve. Samotná místa činů jsou někdy stejně exotická, jako okolnosti provázející tyto případy. Oběti se totiž nenacházejí jen na pastvinách, ale též na dálnicích, poblíž farem a dokonce u raketových sil. Bývají upevněny ocelovými lany na plošinách tabulových hor, takzvaných mesas, Zaklíněny do větví ve vrcholcích stromů nebo vhozeny do studen. Některé v posledních chvílích života trpěly v doslovném slova smyslu pod vodou jako zvířata. Jiné oběti nemají v těle jedinou kůstku celou, jako by dopadly na zem z obrovské výšky. Jak už jsme se zmínili, skutečně z jasné oblohy bez přelétávajícího letadla spadla i půlka krávy. Pokračování příště.